Nejen pro experty. Z oblasti umění a věd, digitalizace, kulturního dědictví do trošku jiné oblasti, která se týká oboru informační studia a knihovnictví, a tou oblastí bude vlastně digitalizace, elektronizace, každodennosti člověka žijícího nejenom tady ve škole, ale i v prostředí města. Tím tématem je Smart City a s tímto tématem k nám dnes přišel vzácný host, je jim pan náměstek inženýr Jaroslav Kacer z Brněnské radnice, takže ho tu srdečně vítám. A dobré odpoledne. Pokud jste si přečetli anotaci a medailonek našeho hosta, tak tušíte, že pan náměstek se tady tomuto tématu, tématu Smart Cities, věnuje dlouhou dobu a myslím si, že lepšího odborníka tady na toto téma jsme si sem do bloku expertů pozvat nemohli. Takže doufám, že tu dnešní přednášku budete dobře vnímat, že si z ní hodně toho odnesete a hlavně, že bude diskuze bohatá, protože zkušenosti, které náš host s tímto tématem má, tak myslím, že bude fajn, když si z této přednášky toho odnesete co nejvíc a vytáhnete z něho ještě víc informací, než které pro vás třeba v tuhle chvíli má. Tak jo, tak si to užijte a panu náměstkovi předávám slovo. Tak ještě jednou dobré odpoledne. Děkuji za krásné slova. Já většinou, když něco takového slyším, tak bude něco po vyrostu, což znamená, že mě asi hodně za mlada chválili a nebylo za co. Tak tímto se vám omlouvám. Samozřejmě se omlouvám všem, kteří sedíte v první řadě, abych viděl na to, co je, tak budu tady stát na tom stupínku, takže když vás bude bolet krk, tak se vám tímto hrozně omlouvám. Dostal jsem se do bloku expertů, za což se teda 100% nepovažuji, a dostaneme se k tomu, co je to téma, co je skutečně Smart City. Já si myslím, že se z toho stalo nový náboženství, existuje mnoho vykladačů Nového testamentu, není to sice film, možná jste to některé viděli, Bůh žije a žije v Bruselu, jo? Takže to je Nový testament. Doporučuji, je to dobrá sranda, ale ono to tak skutečně není. Ono je hodně společností technologických, které nabízí jako ve své podstatě výborné krámy, ale to z toho město chytrý nedělá. Tady vidíte obrázek, který nebudu jmenovat, je to ze Skotska. Vidíte, že je tam chytrá tabule a bohužel, protože jak se to přeblikává, je to letková tabule, není tam vidět, ale na té tabuli je napsaný, bohužel nefunguje, přečtěte si papírovej jízdní řád, takže takhle asi můžou fungovat ty chytré technologie, pokud se nad tím nepůjde selským rozumem. Smart City není raketová fyzika. Je to o tom si ty věci seskládat a ve své podstatě nakonec tím konečným produktem, komu by to mělo pomoci, není ta technologická společnost, která by vám chtěla prodat ty nejlepší řešení, protože tady je asi vidět, že tohle byl dobrý kauf, akorát, že to nikomu nepomáhá, ale jsou to ty lidé. A každé město se musí rozhodnout samo, kterým směrem se chce vydat. Určitě asi nemá cenu stavět další bloky nebo třeba spalovny v obci, která má 5000 obyvatel, protože to sebou přinese další mobilitu, znečištění a samozřejmě velkou ekonomickou nerozvahu. Klíčové otázky, které každé město nebo kdokoliv, kdo bude jakkoliv plánovat nějaký rozvoj Smart City, by se měl položit a na ně odpovědět, co je, z které strany se vybere. Oni jsou schválně položeny do dvou stran, jestli jsou to technologie, nebo je to soukromí, jestli jsou to sběr big data, a nebo otevřená data. Když už nějaký data sbíráme, měli bychom s nima umět pracovat. Není to o tom, abychom zase si vybudovali velký cloudový řešení, ukládali data, a když s těma datama neumíme pracovat, tak je sbíráme k ničemu. To prostě tak je. Jestli je to kvalita nebo kvantita těch řešení. Jestli chceme techniku nebo jakoby akceptaci, což znamená, všichni dneska používáme ty smartphony. Já jsem ještě z generací, že my jsme měli ještě ty tlačítkové telefony, takže když přišel nějaký nový typ, tak jsme to posunuli rodičům. Akorát, že tenhle telefon rodičům většinou neposunuté, protože co se stane? On většinou spadne, rozbije se displej a to už nikomu nedáte. Takže už není tak lehká akceptace pro ty seniory naučit se s moderními technologiemi, ale třeba město typu Aarhus, dánský, začalo řešit aplikaci pro seniory, aby
si zajistili, naplánovali trasu, kde mají co levnějšího a mohli si to nakoupit, čím se stává to řešení a využívání smartphonu vysoce jakoby užitečné i pro tuhle generaci. Pak je ten rozdíl, jestli, když se díváme v zahraničí, jestli je to tím dělat věci copy-paste, co znamená bezhlavě je skopírovat, anebo naopak si vzít inspiraci a učit se. A pak je to samozřejmě za mě, k tomu se dostaneme v závěru, je to předávání zkušeností a hlavně těch měst, ale ne těch dobrých, začal bych jak v životě těch špatných. Když jsme zaváděli třeba elektronickou identitu, s čím jsme se potýkali, čeho se vyvarovat, co si zlepšit, to by daleko nejvíce pomohlo. Jak to bylo ve městě Brně, je samozřejmě kouzelné, já to řeknu z mého pohledu, protože v roce 2012 ještě v nejmenované politické straně jsem přišel s tím, že by to mohlo být jedno téma. Asi jsem předběhl dobu, protože jsem nebyl zcela vyslyšen. Pak v roce 2014 je teda vznikla komise Smart City, dovolím si to říct trošku s vtipem, kdy řekli, no tak uděláme nějakou komisi Smart City, je to moderní. A teď někdo tam seděli, ty moudří radní, popíjeli nějaký dobrý mok, možná kouřili něco dobrého. A říkali, a co to ten smart vlastně je? A jeden se asi přihlásil a říkal, to je takový to malý auto, ten smart. Teď říkali, aha. No a teď, když se podíváte na mě, tak říkali, tak nejvyšší v tom zastupitelstvu postavit ten kacer, tak ho uděláme předsedou a budeme vidět, jak se do toho vleze. Ne? Takhle asi to nějak bylo. Takže takhle jsem se s ním stál já, akorát, že samozřejmě je to trošku vtip s tím, že ještě řeknu jednu skutečnost, tak jak funguje ten úřad, když se vezmete úřad, jako je tam mnoho kvalitních lidí, ale on někdy funguje jako diesel motor, jo? Dokud má palivo, tak jede si sám, vytváří si svoji agendu a jede. Takže takhle jsem se stal předsedou té komise a přišel za mnou kolega rybář, který se měl stát jakoby tajemníkem té komise a říká, tak paní Kacer, uděláme 5. ledna zasedání komise a bude to v klubu zastupitelů a bude to. Já říkám, tak to neuděláme, pane kolego. Zaprvé nám přece domluvíme, co bude náplní té komise, kdo budou jeho členové a pak až svoláme tu danou komisi. Takhle se to stalo, takže poprvé v životě byla vytvořena komise, která měla sice 11 členů, ale 20 asi přísedících z různých univerzit a podobně a postupně jsme začali se tou problematikou zabývat s tím, že jsme začali psát jak kdyby základní koncept toho, co Smart City Brno by mělo být. To bylo potom v roce 15.10. roku 2015, už je to pomalu historie, bylo schváleno radou města Brna. A vznikaly takové věci, jako že core team, pracovní skupiny a ve své podstatě byla snaha propojit to město jak horizontálně, tak i vertikálně, aby ty struktury byly a posadit ty věci na projektové řízení. Ve své podstatě samo o sobě jsme věnovali samotnému procesu asi 80% toho času a na některé věci potom byla 20% realizace. Si myslím, že to je daleko výhodnější, protože jsou na půdě filozofické fakulty a jste tady některý zástupci KISKu, takže to před vámi smekám, protože s vašimi kolegy jsme připravovali dva workshopy, co se týká UX designu, ať už se to týkalo pro strategii nebo pro další věci. A jak jsem tady mluvil s vaší paní profesorkou, tak minulý týden jsme zde měli na návštěvě Aldo de Moura, který asi jste možná už o něm něco slyšeli, se snaží propojovat jednotlivé komunity, dělá jakoby takovou tu osvětu a myslím si, že je to dosti zajímavé. Ono ve své podstatě to, ale já se k tomu dostanu dál, ať vás teď nezdržuju u hodinářské práce. Samozřejmě, co se týkalo toho samotného konceptu, tak jsme si řekli dvě věci, že bychom si měli jasně nadefinovat mantinely. A vzali jsme si 7 principů. Jedna je otevřenost, další je odpovědnost, modularita, ohleduplnost, efektivita, diverzita a samozřejmě chytrost. Proč jsme si to takhle dali? Protože tak, jak si dneska vemete jednotlivé záležitosti, samozřejmě, jestli jsem to přebrikal rychle, tak prezentaci dostanete, ta tady zůstane, to, na to není žádný autorský práva, takže budete ji mít tady u vašich profesorů, takže si můžete kdykoliv stáhnout i s těmi jednotlivými citáty.
ale bylo to nastavení těch mantinelů, protože dneska, když jsme s tím začínali, tak na dveře pana primátora a dalších lidí chodilo hodně lidí z těch technologických firm. Já jsem se je dovolil nazvat koledníci, protože oni vždycky přišli a přišli koledovat, že mají to nejchytřejší řešení a že je potřeba ho 100% koupit. Když to řeknu popravdě, měli jsme tam asi 25 společností, které vám nabízely takzvané chytré lavičky. Jako možná jste se s nima někde potkali, akorát, že čím je ta lavička chytrá, že tam dobijete mobilní telefon, čemu toto město pomůže. A když si vezmete, že ještě ten sedák je udělaný z těch solárních panelů, tak bych nikomu nepřál si v létě na to sednout, protože to bude mít popáleniny třetího stupně a chytrá bude možná tak sanitka, která vás potom odveze. Takže to, proto jsme si řekli, že nastavení těch principů je hodně důležitý. Kromě toho nejsou to jenom ty principy, ale tak, jak to bývá, tak je to o tom, že město by mělo spolupracovat se všemi stakeholdery ve městě Brně. My jsme založili něco jako městský ekosystém o tom, když jsme to projednávali na zastupitelstvu, že se někteří hlásili a nechápali, co to je ekosystém, co to má město s ekologií společného, ale to je jakoby složitější. Ale ono si to musíte vzít, že i těch 55 zastupitelů je obraz společnosti, takže když se potom podíváte, co nám sedí na hradě, tak ono to taky někdy podle toho vypadá. Já se omlouvám, ale mě určitě do 28. nepozvala, nikdy nepozve, takže si to můžu dovolit říct. A rozdělili jsme ten městský ekosystém do 6 skupin. A to, ať už je to vědecké Brno, ať je to podnikatelské Brno, ať je to neziskový sektor, ať je to ve své podstatě smart city komunita, což jsou všechny uživatelé města Brna, ať je to ta úroveň toho města, protože město Brno je, jak když vezmete si tu centrální úroveň, někdy špatně označovanou magistrát, pak máme 29 městských částí. Kdybych jsme nestratili 8 milionů lidí, měli bychom stejně městských částí jako Londýn. Ale musíme se s touhle věcí potýkat. Máme 29 městských částí, máme 380 tisíc obyvatel. V průběhu pracovního týdne tady máme asi 550 tisíc lidí. A to poslední úroveň, která není nemálo důležitá, je spolupráce v rámci metropolitní oblasti, regionu, národní úrovně a případně i toho lobbingu na evropské úrovni. O tom tohle jsme si vykládali, o tomhle záměru jsem vykládal, když jsme jeli takhle s primátorem na služební cestu tehdy do Bilba. To jenom podotýkám, že tyhle věci vznikaly ještě v době, kdy jsem byl takový ten malej, nenápadný opoziční zastupitýlek a v průběhu toho volebního období jsem se stal tím pátým náměstím, takzvaně pátý kolo uvozu a to jsme jak kdyby pokročili dále. Tak jsme jeli do Bilba na pracovní cestu na sbírání inspirace a tam jsme se potkali s úžasným panem profesorem Roberto Salvador de Valle. Zúčastnil se obou dvou našich významných akcí, které v Brně se zúčastnili a ve své podstatě on potvrdil tuhle myšlenku, že takhle by to mělo fungovat. Potom na základě tak, jak se ty věci předávají, tak se upravil i podle našeho městského ekosystému se částečně upravil i to, co je v Bilbao. První zasedání a ve své podstatě, kdyby ten launch proběhl 22. března roku 2017, toho profesora Roberto Salvador de Valle je vedle té blondýny s těmi sluchátky, takže to je on. Tam mimochodem to je z Rakouského technologického institutu a jmenuje se Doris Wilhelm. Tady vidíte, že v rámci městského ekosystému, protože těch společností je hodně, tak se nebyly to žádné volby, ale sami se domluvili, že každá ta entita bude mít zástupce. Ten uprostřed to bohužel jsem já a já to zahmizuju, já jsem nebyl žádný ambasador, ale ten zbytek byli jednotliví zástupci ambasadorů. Součástí toho, ať se vám to zdá, že to není smart city, byla i příprava, jak kdyby vize a strategie do roku 2050. Jo, zvolil se postup přesně obrácený, neprozkoumaný, začít takzvaně od spodu, bottom up a zeptat se všech lidí, co chtějí jak kdyby dělat. Z toho vznikl jakoby obrovský jak kdyby list věcí a postupně se to cizelovalo. Vzniklo z toho 25 hodnot. Každá hodnota měla svého garanta
A proč se to dělalo? Protože vždycky bychom měli vědět, kam chceme, jak kdyby dojít. Proč byl zvolený jakoby ten hlavní milník rok 2050? Protože to bylo zajímavé číslo, má to Vídeň a podobně. Nehledejte v tom žádnou velkou strukturu, ale jde o to, že to byl jakoby ten dlouhý horizont, že dělat věci na 5 nebo 10 let je málo. Za mě nebylo to až tak moc ambiciozní. Samozřejmě, kdybychom byli v 50. letech minulého století, tak za 30 let ten posun byl jiný. Teď je možná bude rychlejší a uvidíme. Samozřejmě ta strategie měla 3 základní hodnoty, kvalita života, správa, zdroje, základní 3 milníky. Proč tohle rozdělení? Protože se to ve své podstatě týká toho města. S něčím nakládáte, to berete zdroje, jestli jsou to finanční, jakékoliv jiný. Někdo s něma hospodaří, to je ta správa, jestli jsou to politici, úředníci a podobně. A pro někoho to je, a to jsou ty obyvatelé, to je ta kvalita toho života. Samozřejmě jsme se to snažili komunikovat poprvé, jakoby ten strategický proces, aby se do toho samotného procesu zapojilo co nejvíce lidí, protože o tom to je, kam to město má dojít, má být primárně věci i těch lidí, aby se zapojili. Samozřejmě není to jakoby valné zhromáždění komunistické strany a hlasování nejrůznějších věcí a jakoby 5letky to asi už dávno je za námi, ale jde o to, aby to ty lidé vzali i za své. Proto jsme se snažili to komunikovat. V rámci komunikace byly využity děti. Probíhalo mnoho akcí, ať už v městských částech, workshopů, tak setkání jednotlivých garantů. A s jednou věcí, kterou jsme díky tomu, že jsme součástí projektu Horizon 2020 a díky Rakouskému technologickému institutu a paní Doris Wilhelmer, tak jsme vyzkoušeli tzv. Participatory Foresight. Velice zajímavá akce, poprvé jakoby vyzkoušená na strategické plánování, kdy ve své podstatě porovnáváte cíle s trendy, s megatrendy a ve své podstatě se 3 scénáři. Ten, jak kdyby se nic nestalo, což znamená, kdyby se nic nedělalo, jak to bude vypadat, jakoby ta horší stránka a ta světlá stránka, takhle se to dává dohromady. Bylo to vcelku zajímavé a ve své podstatě jsme se snažili to poměřit. Potom na posledním zasedání v loňském roce na zastupitelstvu byla ta vize a strategie do roku 2050 schválena. Ale s tím, že to není žádné dogma, není to 10 přikázání Mojžíšových vytesaných někde do kamene a vynesených na nejmenovanou horu, ale je to neustále nekončící proces, který se co rok bude evaluovat, případně posouvat dále. Následně byly i veřejné debaty, kdy jsme se chtěli na základě těch jednotlivých hodnot a schválené strategie lidi bavit, jak skutečně to vidí. Jestli třeba digitální město je nebo není velký bratr, byly 3 debaty. Globálně dostupné město je nebo není jedno velké parkoviště a podobně. Takže tady je vidět, že třeba hlasovali, lidé se zapojili. Tady bohužel tehdy, když vidím tady tuhle fotku, tak tam se nám stala nepříjemná událost. Doufám, že tady ne, že nám tam jeden skolaboval, možná díky tomu, že byl nedostatek parkovacích míst. Tak, samozřejmě vtip. Využili jsme k tomu i věci, které jsou, a to je třeba pocitová mapa. Měli jsme pocitovou mapu jak na těch setkáních, co znamená, vytiskli jsme mapu a lidé si mohli zapíchat 5 špendlíkům, co se jim v té dané městské části nebo místě líbí, co se jim nelíbí, co by mělo zůstat, co by se mělo změnit a co kde chybí. A to stejný byl k tomu zpracován jakoby i online aplikace. Všechno je na brno2050.cz. Samozřejmě jsme chtěli ukázat, aby si lidé namodelovali, kde to město může být, tak jsme udělali takovou tu this or that, jako 2 rozdílny, jak kdyby třeba i protichůdný řešení, a jak pro děti, tak pro dospělé. A dokonce jsme zkusili ke konci loňského roku školního to představovat i studentům díky té aplikaci Disordered pro děti, jak by to mohli vidět. Tady hlasovali a tady vidíte, tohle jsou žáci 3. třídy základní školy a bylo to velice zajímavé, akorát v té době mě kolega tam pustil tu aplikaci Disordered pro dospělé, takže
takže jsem se začínal potit, když tam bylo logistický centrum nebo high-tech společnosti. Tak vysvětlete to žákům základní, třetí třídy základní školy, bylo to zajímavé. Samozřejmě teď se dostaneme k tomu i té podstatě, protože jsem chtěl jenom ukázat, že i ten proces je v tom, že ty věci a to Smart City není jeden šuflíček pod dopravou, životním prostředí a podobně, ale ve své podstatě je to umbrella nebo deštník na čem, takže se to mělo by propisovat i do té dlouhodobé strategie a je to jeden z nástrojů. Data je nové městské bohatství, které bychom se měli co nejvíce snažit využít, ale není to o tom, že ho budeme hromadit, protože na hromadění tady máme jiný, jo, takže ať si je to ministr, jo, nebudu, ne, ale máme jich tady jako na hromadění majetku, máme jiný lidi, ale ve své podstatě bychom měli sbírat data, s kterými umíme pracovat. Kromě toho, že tady přeskočil slide, tak se omlouvám, ale my jsme, když jsme řešili jako oblasti Smart City, tak jsme ve své podstatě sbírali inspiraci v nejrůznějších městech. Není to tak daleko, byl třeba Graz, byli jsme v Lipsku, byli jsme v Bilbao, jsme součástí projektu Horizon 2020, kde jsou lighthouseové města, ty majákové, Rotterdam, Umea, Glasgow a ve své podstatě třeba i Barcelona a podobně. Takže já si myslím, že pokud někam se podívat, tak nemá cenu vymýšlet kolo, když je vymyšlené, ale ve své podstatě si nazbírat inspiraci a pokračovat někdy by dále. S tím, když jsme řešili i ten datový portál, tak nebudeme lhát, že jsme samozřejmě prošli veškerých datový portály, které existují. Velkým vzorem pro nás byl portál Londýně, Leedsu nebo Bostonu. Ale je tak, jak jsme ho představili letos 21.3., tak zatím jsme ho představili a zatím je tam nejvíc informací, takže si dovolím sám pochválit, zatím vypadá nejlíp, nebo to obsahově, jakoby přístupu bylo v celku hodně, ale můžu vám 100% říct, že je určitě nejlevnější, jak je za promile toho, za co to pořídili v Praze. A vy do dneška si pamatuju telefonát, že mě ho spustili měsíc po nás, aby to jakoby dohnali. A vím, že tehdy ta paní Krnáčová, nebo jak se jmenuje, tak byla na pana primátora dost naštvaná. Takže tohle je datový portál, který byl spuštěn, je určen jak pro širokou veřejnost, tak je určen pro vás, pro studenty, pro akademiky, pro novináře a samozřejmě tenhle datový portál je a snažíme se být, aby všechny věci byly i ve více jazycích, také zatím v angličtině, ještě k tomu. Teď vám ukážu, co některé věci jsou, když se podíváte tady na tu lištu dole, vzdělávání, zdraví a podobně. To jsou dlouho sledovaná data, tady případně je vidět vývoj počtu obyvatel a podobně, kde vidíte tu časovou řadu jednotlivých dat, které si můžete vzít, když rozkliknete íčko, uvidíte, jakou metodikou byly sbírány. Takže vypovídající hodnota v celku dobrá. Je tam samozřejmě dashboard, kde jsou ty zajímavé a nové informace, které se bude co nejvíce inovovat tak, abyste si ten dashboard, pokud ten datový portál budete využívat, přizpůsobili co nejvíce vám. Jsou tam samozřejmě otevřené data, využívá se katalog Seeken, ve své podstatě ho využívají jak kdyby všichni, je tam přes 130 datových sad. Ono, my máme 10 městských společností a některé data z nich vydolovat není úplně jednoduchý. Oni jak slyší něco open, tak ještě dvakrát zamčou. Tak. A samozřejmě jsou to i aplikace. A aplikace jsou jak města, tak samozřejmě i třetích stran. Máte tam třeba i aplikaci, kterou vytvořil někdo jiný a je to, jak třeba řídit tramvaj a podobně. Je tam mnoho aplikací, které je postavené na mapových podkladech. Já si myslím, že to je budoucnost všech věcí, že budou data na mapových podkladech a ve své podstatě ta budoucnost bude v 3D jakoby zobrazení. A jsou tam i zajímavé články, kde třeba vidíte, že 3.10. byla představena nová aplikace o dopravním obslužnosti veřejnou dopravou jak Brna, tak i Jihomoravského kraje. A tady vidíte jakoby graf z 3 týdnů starý samotné návštěvnosti, takže vidíte, že třeba lidé tam průměrně stráví 3 minuty 0,4, protože
někteří říkali, že je to nesmysl, vidíte, že zobrazení, tady jsou některé data, které jsou k tomu datu, takže samozřejmě, když to celé, jak kdyby se vyhouplo, tak to mělo ve své podstatě velkou odezvu, ale průměrně co týden je tam minimálně 1500 návštěv, počítejte to tak denně okolo 300, což si myslím, že je neuvěřitelné číslo a přistupují tam ve váž hodně i ze zahraničí, díky tomu, že to je v angličtině. Další věcí, kterou jsme zavedli, a to bylo zpráva o stavu města. Ta první byla zveřejněna 24. dubna. Předběhli jsme o půl roku zprávu o stavu Evropské unie pana Junckera, ale on se to nedověděl, tak ani naštvaný nebyl. Ale já si myslím, že tohle je jeden z kroků, kdy město dlouhodobě sbíralo data, vydávalo takovou tu tlustou publikaci a to byla taková ta písmenková polívka. Mnoho dat, mnoho písmenek, ale nikdo se v tom nevyznal. Takže tady si myslím, že tohle je trend ukázat těm lidem a veškeré veřejnosti i občanům na jednoduchých obrázkách, jak se to město vyvíjí, co jsou ty důležité informace. Tohle byla ta první. Tohle je případně ta druhá letos vydána a já doufám, i když v listopadu skončím, že třetí taky bude. Jo, takže tohle jsou věci, které jsou a vychází se z toho, že jsou to jak sledované data, tak jsou to statistické průzkumy, tak jsou to třeba to poslední slide, když vidíte auta, takže 30 000 aut nám krouží v Brně od 8 do 16 hodin. To jsou data, které jsme získali od mobilních operátorů, aniž by zastavili na delší zastávku, jak je půl hodiny. Když to odpočítáte, když jsme se bavili s Honzou Seitlem z dopravního podniku, je asi 1100 řidičů dopravního podniku, kdyby jsme zaokrouhli 900 sem dojíždí, další v rámci IDSky jsme 2000, trend je 28 tisíc. Je to fenomén e-shopu, anebo zde máme lidi, kteří v práci si jezdí dokola Brnem, protože dlouho se neprojeli. Jo. Takže to je, nemám na to odpověď, ale tohle je číslo, které nás fakt zarazilo a je zajímavý. Další plány, které je v rámci těch dat by město mělo řešit, je takzvaná integrační platforma. Ten název zní hrozně, ale je o tom, že musíme umět využívat dynamické data a měli bychom využívat data nejenom, který sbírá město, ale případně i třetích stran. Tady si postaví, vznikne zde nějaký nový areál, osadí jeho senzory a proč bychom měli my to znova osazovat někde v okolí, proč ty data od nich nevzít. Takovouhle zkušenost třeba řeší Kodaň, ale mají to na komerční bázi, je potřeba spíš to udělat tak, že vzájemně si budeme pomáhat. Samozřejmě to je vytváření nových aplikací. Na tom datovém portálu najdete 3D model města Brna, jakoby karabícovej. Nová aplikace, která by mohla být, je, že když developer bude chtít něco zastavět, tak vznikne vrstva, kde ten objekt umístí, bude se modelovat doprava, oslunění, vítr a podobně. A tohle jsou jednotlivé věci. Najdete tam samozřejmě překliv ortofotomap. Podívejte se, je to fakt zajímavý. A samozřejmě zlepšit i tu interaktivní zprávu o stavu města, aby to mělo jakoby už i šťávu a bylo to podle nového slangu taky cool. A samozřejmě i rozjetí a ve své podstatě více zanesení dat do takzvaného urban gridu. Ten je teďka tam v nějaké formě daný. Je to nulový bod, je hrad, je, pokud se nepletu, Spielberg a od té doby po 250 metrech jsou zanášeny data. To je to nejsložitější, protože do toho kvarta dostat ty data většinou, jak kdyby nejsou, ale postupně by se to tak mělo dělat a ve své podstatě pak se dá vytyčit jednoduše území a dostanete vrstvu různých dat. Další věci a ukázku už je, jakž takž si myslím velice povedeného projektu a myslím si, že jsme v tomhle jako jediný první město, pokud si nebudeme brát jakoby vzor Estonsko, jakoby celý stát, který je elektronický, tak jsme se začali řešit městskou elektronickou identitu, protože to víte už od roku 2002, kdy bylo ještě nějaké ministerstvo informatiky, tak to říkalo, že do 4 let budeme plně elektronizováni. Ono je rok 2018 a nic z toho není pravdou.
Takže ve své podstatě, než bychom čekali, než z hůry se něco stane, tak jsme se rozhodli jít vlastní cestou a udělali jsme Brno ID. Ono se doprvně jmenovalo Brno Pass, pak ten Brno Pass přišel na tu turistickou kartu a první úspěšnou věcí, která byla 1.1.2017, byla spuštěna takzvaná elektronická šalinkárta. A přibylo k tomu potom možnost placení za odpad, následně turistická karta pro cizince, kde nosičem je samozřejmě platební karta, případně jiný nosič. A bylo zde i hlasování, jak o tom, jestli má být na Dominikánském náměstí socha Josefa, nebo o názvu toho brněnského nádraží. Co pro vás může být zajímavé, samozřejmě pokud jste to nevyzkoušeli, tak si můžete online ověřit statut studenta i pro tu šalinkártu. Je to pro Masaryčku, Mendlovku a VUT, ostatní univerzity přidají, snad se přidají postupem i střední školy, pokud zas nebude nějaká zvláštní tarifní sleva. Takže tato věc je a dokonce i v rámci toho, pokud vás náhodou chytne revizor, tak nemusíte chodit na Novobranskou a je možný zaplatit i pokutu online. Co se připravuje? Tak důležitý je mít ve své podstatě IDMko, což je jako ve své podstatě elektronická identita v rámci města i v rámci úřadu. Bude mít dvě úrovně a tyhle věci propojit ve své podstatě. Mít jednu věc. Každý by měl být na výběr, kterou je, ale zatím, co se týká NIE, což je Národní akreditační autorita, takže oni nastavují pravidla, ale jak asi dobře víte, sice se vydávají nový občanský průkazy, ale zatím to moc nefunguje, takže takhle bychom chtěli, aby tohle fungovalo, aby takové ty základní věci, kde nám zákon to dovoluje, mohl by být takzvaný prostý elektronický podpis, jste mohli všechny věci vyřešit z pohodlí svého domova. Případně jsme řešili s ředitelem městské policie ve své podstatě placení pokud za parkování. Má to nějaké různé kroky, takže tohle je. Připravuje se nebo je rozpracovaný informační anketní modul, když přijdou nějaké katastrofální situace, tak by vám přišly informace přes aplikaci či na mail. Ve své podstatě každý by si nastavil, jaké informace chce dostávat, zajímají mě věci, třeba novinky o strategii, dostával by v nějakým pravidelným ty informace, vždycky by se mohl odhlásit. Pak je to samozřejmě model knihovna, kde je ve své podstatě máme v Brně 31 poboček knihoven Jiřího Mahena. A tam by se stalo místo takzvaný ten city point, kde by si člověk mohl vyřídit ověření té identity, aby nemusel jezdit třeba na tu Novobranskou a mohly by tam vznikat další věci. Ve své podstatě chystá se ten model pro knihovnu tak, aby se to dalo propojit, že si můžete věci zarezervovat, zaplatit, dostávat tyhle věci a všechno fungovalo přes jedno. A ve své podstatě knihovna věděla, že jste to ví, jo, protože asi dobře víte ten rozdíl, že když se někde zaregistrujete a dáte heslo, tak nikdo neví 100%, že jste to ví, musí vždycky být nějaké ověření a musí to být nějak logovány a dohledatelný, což by splňovalo to Brno ID. Připravuje se stejná aplikace pro ZOO či pro Stares. A další věci by se týkaly modulů sportu pro ostatní sportoviště, případně i o ty provádní a to stejný i pro kulturu, že kdybyste chtěli jít do divadla, tak si to bez problému online zařídíte. On dneska je tady nějaký systém, já ho nechci jmenovat, který úplně moc friendly není a taky není moc, jak to říct, levný pro ty jednotlivé instituce. Cílem i toho Brno ID a případně těch dalších aplikací, třeba mě napadá aplikace, kterou jsme rozdiskutovávali, je třeba ve své podstatě mít aplikaci takzvané trasování, že když se vyjdete z domu, tak si otevřete ten smartphone, řeknete si, chci odsaď se dostat tam a dostanete na výběr. Autem vám to bude trvat tak dlouho, městskou hromadnou dobu tak dlouho, na kole tak dlouho, pěšky tak dlouho a k tomu by přibyl ve své podstatě, jakou ekologickou stopu zanecháváte a jaký sociální impact necháváte. A pokud byste využili a odklikli si, že jete městskou hromadnou dopravou, mohli byste tím získat nějaké body, které byste potom mohli přetavit na to, že dostanete třeba lístky na premiéru do Národního divadla. Dám příklad.
To je ve své podstatě taková snaha jakoby měnit to chování, protože on kdysi dávno říkal poradce pana premiéra Renziho, ono v Itálii se to už vystřídalo hrozně dávno, ale to byl kdysi prime minister v Itálii, kdy jsme se měli možnost jednou potkat a ten říkal, že problémy v dopravě nevyřešíte tím ani restrikcemi, ani nějakým jakýmkoliv doporučením, ale o tom, že ty lidi změní nastavení v té hlavě, což znamená vyjde ven a teď se rozhodne, pojedu autem, pojedu na kole nebo čímkoliv jiným a tohle je možná jedna z věcí, jak by to mohlo fungovat. A jednou z věcí, která je ve své podstatě mít i tu kartu nebo tu identitu, protože budete mít vstup na akce a nebudete potřeba nic, jak kdyby tisknout a podobně, co se třeba týká veletrhu a speciálních vstupů a podobně. Jednou z dalších projektů, který jsme řešili a ve své podstatě je to, kdy jsme ve své podstatě bylo to dřív označováno jako Flower Cities, dneska jsme Flow Cities v rámci prestižního projektu Horizon 2020. Není to zase až tak častý, protože Bratislava už se o to pokoušela mnohokrát a není tam Praha v jednom horizonovském projektu je, ale doteďka z toho brečí, protože to bylo o tom, že si nenastavili ty pravidla na začátku, co chtějí. My jsme jeli na zasedání jakoby domlouvání toho projektu s těmi partnery tehdy do Itálie. Pokud nemáte zkušenosti, tak nejezděte na čas, protože budete za exoty. Protože jednání mělo začít v 9.30 v Římě. Ona byla stávka, tak my jsme si z letiště vzali taxíka, aby jsme to stihli. 9.25 jsme dole zazvonili na zvonek. 9.30 jsme byli před dveřima. Otevřel ten ředitel a říká, pro boha, co tady děláte? Říkám, jednání mělo začít 9.30. Takže asi tak to bylo, jak nám dali kafe. Já pak přijel Gdaňsk. A nejpozději samozřejmě přijela Parma, která to měla v Itálii nejdál. Takže ta přijela o 2 hodiny později. A s tím jsme si, a my když jsme tam seděli, tak jsme jim říkali, že do toho projektu chceme mít nějakou podmínky přesně těch 7 principů, co jsme si nadefinovali to Smart City. To znamená, nic nebudeme kupovat, žádné řešení, které jsou, nebudeme kupovat, se rozhodneme. Chceme to mít na principu modularity, když zjistíme, že něco nevyhovuje, chceme něco nového. A to tam zůstalo, což si myslím, že je v celku dobrý a je to takový ten začátek a ve své podstatě důkaz toho, že má cenu si ty věci nastavit, než po hlavě jít v uvozovkách do prestižního nebo do Champions League evropských projektů, což je Horizon. A nakonec jsme to v roce 2016 jsme to získali, jsme součástí tohohle projektu, ten projekt se jmenuje Ruggedized a my jsme si pro ten projekt vybrali, že bychom chtěli změnit čtvrť, která se jmenuje Špitálka, netýká se to celé čtvrti Špitálka, ale ve své podstatě části areálu společnosti Tepláren AS, má to asi 2,5 hektaru. Ono je to desetina toho, jak je ve Vídni Aspern, což je bývalý letiště, taky to zrekonstruovali a snaží se to měnit jakoby v uvozovkách chytou čtvrť. Tam ukázali, třeba zkušenost byla, že tam prvně dotáhli linii metra. Byli za to kritizováni, že kam si do pole za x miliard dotáhli metro a nic a pak postupně to začali budovat a z toho Aspernu se do centra Vídně dostanete za 27 minut. Je to úžasný. Mají to dneska, jak Vídeň to většinou má, má to jakoby showcase a vozí tam lidi ukazovat, jak jsou chytří, aby získali další ceny, ale tohle se jim jako určitě povedlo. Tak něco podobného bychom chtěli v menším udělat tady, tu zónu tady vidíte vyznačenou. Co bychom tam chtěli vyzkoušet za nový nástroj, je přesně o tom, co je za zkušenost z jiného města a je to ve své podstatě manažer té dané lokality. Je to člověk, který by měl prosazovat veřejný zájem a ve své podstatě se domluvit se všemi majiteli i okolních pozemků tak, aby třeba v horizontu 3 let se ty věci mohly realizovat a existovala tam shoda. Není to o tom, že to bude tak, že to bude úplatný člověk a ten řekne, hele, já jsem developer, něco dostanu, já si tam postavím, co chci, tak určitě ne. Měl by to být veřejný zájem, mělo by se už ve své podstatě stavět s tím ohledem, že neměly by existovat monofunkční objekty, měla by to být kombinace věcí, což znamená, měl by tam být obchodní partner s dokonce i zajištěnýma službama, což znamená tenhle obchod, že tenhle prostor bude vždycky pro nějaký potraviny, tenhle pro tyhle služby.
služby a podobně tak, aby ta zóna byla ve své podstatě samoobslužná a nevznikala takzvaná zbytečná mobilita. Jo, což znamená, mělo by tam být i v dosahu dost možností pro práci. Samozřejmě nemůžou tam pracovat všichni, ale ta snaha o to, aby tohle bylo by ideální. Samozřejmě, než se začne cokoliv stavět a cokoliv dělat, se můžete podívat na Jižní centrum. To je asi tak podobný, toto leží ladem tolik let a je to škoda. S krásným výhledem, tak by mělo být i takzvané plánování v čase. Využití daného území v čase. Na 5-10 let nebo do té doby, než se bude realizovat, což znamená umístit tam třeba dočasné stavby, pořádat tam akce, mít tam třeba něco na stylu inovativních hubů, různých zájmových sdružení, setkávání a podobně, což jsou přesně ty věci. Není potřeba něco hned zbourat, ale najít pro ně jiné uplatnění a ve své podstatě po nějakou dobu je využívat. To je něco podobného, jak mají v Bordeaux, je to Darwin Park, kdy taky tam je sice primátor Alain Juppé, který chtěl postavit velkou jakoby skateboardovou dráhu a rozpočet měl 14 milionů euro. Nakonec to umístili v té jedné nevyužité skladovací hale a stálo to asi okolo 400 tisíc euro s tím, že to jedno jako jeden nezisková společnost to dokonce provozuje, takže s tím není jakoby problém, takže i s tímhle jsou jako ve světě zkušenosti. A v rámci toho jsme se samozřejmě snažili zapojit i studenty, takže v rámci mezioborové spolupráce studentů MUNISu zpracovávali pro špitálku, jak by to mohlo vypadat i z ekonomického. Bylo to i součástí Young Architect Awards, kteří řešili něco podobného a ve své podstatě díky tomuhle projektu by měl vzniknout takový ten demonstrátor a ve své podstatě nastavení nových podmínek, jak by mělo město nově inovativně postupovat k nové výstavbě či plánování. V rámci toho projektu Ruggedize je samozřejmě takový ten vyšlý z těch společností, je tam asi 35 chytrých řešení, třeba jako tady vidíte thermal energy storage, takže nějaké úložiště jakoby, energie ve formě thermal gridů a podobně. Takže to se má ověřit s tím, protože do toho projektu jsme šli se SIG centrem, vlastně se Science centrem, který je na území města Brna, jako jednu z podmínek, že jsme si to dali, tak ti pro těch 35 řešení administrují ve své podstatě research, což znamená zpracovávají, co je dobré, jaké to má výhody, nevýhody a jak by se to ve městě dalo jak kdyby implementovat. A do toho zapojili samozřejmě všechny univerzity nebo fakulty napříč městem, kteří měli zájem. Tyhle věci, které potom získáme, protože těch rešerší máme z těch 31, máme zatím 7. Už jsme je měli mít v červnu všechny, ale ta doba jako většinou ty termíny na těch se neúplně plní. Takže jsme se rozhodli a ve své podstatě jsme nabídli všem trojkovým a větším obcím, že jim ty zkušenosti předáme. Ve své podstatě město Brno je takový to hlavní město Jižní Moravy a o předání těch zkušeností je, protože ne každý má možnost se dostat do projektu Horizon ani jako to asi není efektivní, ale je to i to role toho Brna, aby tohle předalo dál. Další plány, které nás čekají, tak rada už schválila ve své podstatě zadání mezinárodní urbanistické jednokolové ideové soutěže toho celého území, které je 2,5 hektaru, který se týká těch tepláren a toho dotčeného, kterých je asi 43 hektarů, kde k tomu proběhlo i setkání s majiteli těch jednotlivých pozemků, aby si k tomu dali svoje podmínky, takže ve své podstatě již asi půl roku funguje ten institut manažera té lokality, takže se snažíme tohle řešit. V červnu příštího roku bude zasedání General Assembly, nebo jakoby takového toho hlavního boardu toho celého projektu, který má mnoho partnerů a těch 6 měst ve městě Brně v rámci akce, kterou jsme znovu rozjeli, a to bude třetí ročník toho veletrhu Jurbis. A
na základě toho, co vyjde z té ideové soutěže a dohodě všech, by měla vzniknout takzvaná celoměstská změna územního plánu nebo změna územního plánu, nebo to bude propsané do nového územního plánu. Těch možností je hodně a mohlo by se postupně s tímhle pracovat. Je potřeba pro ty 2,5 hektaru vytvořit i takzvaný business model, kdo by to měl financovat, jak by se to mělo řešit a podobně. A pak by měly fungovat takový ty instituty jako architektonických soutěží. Pokud možno, pokud by tam mělo vzniknout více objektů, tak každý objekt by měl být, mít jiného architekta. A pokud možno, bychom se měli začít snažit sem dotáhnout co nejvíce takových architektů, jak je Philip Stark a podobně, který prostě už něco znamenají, a ne si tady furt hrát na tom malém písečku a furt používat ty stejný. Jo, tak a pak by mohla být i ta samotná realizace. Jak jsem říkal, navážu na to, že 5. a 6. pokud management veletrhu něco nezmění, 5. a 6. června příštího roku bude zase veletrh Urbis Smart City Fair, měl by to už být 3. ročník. První byl v roce 2016, druhý v loňském roce. Napsal jsem to tam špatně, 17, 18 a příště v roce 2019. Tady je vidět jako záběr, kde vidíte Pierre Colonna z Evropské komise, je tam velvyslankyně Norska, sedí tam Albert, což je manažer projektu Ragedice z Rotterdamu, takže v celku to bylo zajímavé a ten veletrh vznikl takzvaně veletrhům na truc. Oni ho nechtěli, ale pak se ukázala ta akce zajímavá, proč ten veletrh ve své podstatě by to měl být city to city platforma právě pro potkávání, předávání zkušeností a měly by tam být vidět i takový ty nejlepší řešení, což zase tam přivezou ty firmy, ukážou ty svý naleštěný kadilaky, co by město mohlo koupit. Dále, co jsme se snažili, není to jenom o tom, že všechno má nositele ve své podstatě je jenom u těch občanů, ale ve své podstatě komfortní prostředí by mělo být i pro ty úředníky, tak jak jsem říkal, to je to IDMko, ale začali jsme řešit jednou z věcí a myslím si, že je to o tom jenom o té odvaze a nebát se, že jsme nekoupili žádný jakoby dokumentační systém nebo oběh dokumentů od žádné společnosti a rozhodli jsme se, že si ho vytvoříme sami. Jo, protože není to jenom o tom něco zelektronizovat, ale když už něco chceme elektronizovat, tak bychom ty procesy mohli umět zoptimalizovat, což znamená seškrkat zbytečnosti, které nejsou. Když sekretářka jde a má něco donést pro podpis, tak mezi tím nemusí jít nakoupit, nemusí si dát kafe a další úkony. To se dá třeba jako jednoduše seškrkat a ve své podstatě co nejvíc to zjednodušit, aby to bylo komfortní. Tak tady vidíte systém, který vyvinuli ve své podstatě 3 lidé a naprogramoval to jeden zaměstnanci úřadu, takže si myslím, že i na úřadu jsou velice kvalitní lidi. Samozřejmě také v každé společnosti jsou tam i méně kvalitní. Teď zkusím se podívat jenom do toho, jak by mohla vypadat budoucnost, tak je, asi všichni dobře víte, hypersmyčka Hyperloop, že je jako moderní technologie. Dokonce myslím 2 dny zpátky v médiích proběhlo, že Elon Musk bude testovat už to spojení jako konkrétně i s lidmi, sice jenom v rychlosti 200 km za hodinu, ale dá se to v první konferenci, kterou jsme k Hyperloopu řešili a ve své podstatě bylo to memorandum mezi Brnem a společností HTT, což je Hyperloop Transportation Technology, tak proběhla 18. ledna roku 2017 na Hvězdárně. Zúčastnili se toho všichni zástupci společnosti HTT a záměrem nebylo mi tady co nejrychleji vybudovaný Hyperloop a být za 30 minut v Praze. Jo, to by bylo úplně úžasné, ale záměrem bylo ve své podstatě dostat se do toho uskupení tady tohohle technologického a dostat tam ten potenciál města Brna, které je, ať už je to v té akademické sféře nebo i té podnikatelské, aby nám neujal vlak. A když to bude realizovatelný, bude to určitě bomba, může se ukázat, že ne.
V současné době se dolaďují právní aspekty toho, aby vznikla studie proveditelnosti, kterou by platilo město Brno, Jihomoravský kraj a částečně a ve své podstatě a tu další polovinu by platila společnost HTT, a aby vznikla feasibility study mezi spojením Praha, Brno, Vídeň, Bratislava, protože vždycky má cenu spojovat velké metropole. My máme dobrou polohu, to je ta výhoda, ale zase, že bychom byli něco jako Berlin, to nejsme, takže ideál tohle bylo a na těch číslech se dá ukázat, jestli je to realizovatelný. Asi dobře víte, že o vysokorychlostních tratích se hrozně dlouho mluví. Největší penetrace je ve Španělsku nebo ve Francii. Je krásně od července loňského roku, funguje krásný spojení mezi Paříží a Bordeaux. Dostanete se tam za 2 hodiny a 10 minut, je to úžasný. My do Prahy je kratší vzdálenost, jedeme vlakem 2 hodiny a 45 minut, pokud tam někdo neskočí pod vlak. To je potom delší doba, protože se to odstaví. Není to sranda, já do Prahy jezdím dost často vlakem a už se to stalo mně asi 3x, takže nevím, jestli to byl furt ten stejný, že se mu to nepodařilo, ale tak. Takže to je asi trošku pro odlehčení. Takže tohle funguje, ale technologie vysokorychlostních vlaků je z 60. let minulého století a v Japonsku to funguje. Možná tou nevýhodou, že my jsme se k tomu neodhodlali, může být ta výhoda o tom, že tou budoucností by mohl být Hyperloop a mohli bychom být na té budoucí tratě té inovativní dopravní technologie. Jedna z věcí, která je tady inspirace, to když vidíte, tak je to sice tramvaj nejmenované společnosti, ale chtěli jsme naučit městské společnosti, aby si chodili pro různé rešerše nebo pro různé projekty na půdu místních univerzit. Já jsem původem Brňák, a mně je jedno, jestli existuje ČVUT nebo Báňská univerzita s prominutím. Měli bychom se naučit, jakože Brňáci pracují pro Brno, že jestli máme na území města Brna tolik kvalitních univerzit, tak by městské společnosti měly si tady pro tyhle věci chodit na tyhle univerzity. Ono se tomu říká smluvní výzkum, ono to trošku funguje v Nizozemí. I na půdě Evropského parlamentu jsme se na to téma bavili, ale tam to je asi tak, jak kamkoliv přijdete, tam řeknete návrh a oni ho rychle zapomenou. Takže jsme chtěli, aby tohle fungovalo, což je věcí nastavení národní úrovně. A my jsme tohle chtěli jakoby motivovat tak, že by vznikly takzvané smart city vouchery, což město Brno by poskytlo finance městským společnostem, kteří by navázali na konkrétní projekty spolupráci s danými fakultami a nebo science centry na území města Brna, pouze na území města Brna. Prvním z těch projektů, který se připravuje, byla takzvaná wireless tram nebo tramvaje bez drátu, aspoň v širokém centru, případně v rozšíření, když bychom pokračovali. Ale nebylo by to tak, jak v Bordeaux spodní trolej, což tady je přežitý, technologicky problematický, tím vám nechci zatěžovat, ale že by se nenakupovali by se ještě nový vozy, ale současný tramvaj a vozový park by se akorát doosadil bateriemi a dalšími zařízeními tak, aby to samo fungovalo. To stejné by se týkalo i parciálních trolejbusů. Proč to kupovat, když ve své podstatě trolejbus je autobus, který akorát je kastle autobusu, k tomu se přidají nějaké elektromotory, když k tomu přidáte ještě baterie, tak může vzniknout parciální trolejbus, co znamená, to je ten, který automaticky dá dolů ty faje, abych vám to vysvětlil, a nemusí vždycky být pod napětím. Takže tohle věc by si řešil dopravní podnik s několika fakultami na VUT a ve své podstatě potom tu samotnou instalaci, protože dopravní podnik má opravárenský dílny, které má mnoho zaměstnanců, tak ty by to mohli řešit. Takže tohle by mohl být jeden z možných quick winů, jak by to mohlo fungovat.
A potom jsme se bavili v rámci ještě vědeckého jednoho centra o tom, že i budoucnost je kdyby tramvají, protože přece jenom jedou po těch kolejích a vymezeným prostoru by mohla být, že budou ne autonomní tramvaje, to mě opravoval, ale plně automatizované tramvaje, takže by mohly být bez řidičů. Že úplně to nemusí fungovat, dám příklad, a to je příklad z Glasgow, pokud tam pojedete, tam si vybudovali také metro. To metro je plně automatizované, akorát lidi měli strach, že tam není řidič, takže tam umístili člověka, který je řidič, a čte si tam noviny, protože nic dělat nemusí. Taky takhle může vypadat, jak kdyby pokrok. Jednou z věcí, která je třeba zajímavá a ve své podstatě může být i futuristická, vypadá to, že jsem třeba postižený Elonem Muskem, ale není, já jsem dokonce o něm nikdy ani nic nečetl, ale je to CubeSat, nebo případně stratosférická vzducholoď. Je to o tom, že když si vezmete CubeSat, je to 10x10x10 cm, je to malinkatá technologie, je to nano nebo mikrodružice, která je vypuštěná. Ono je to trošku problém dostat se do nějakého toho raketoplánu, to plánuje na plánování minimálně na 2 roky, ale jednou z věcí, která by mohla být stratosférická vzducholoď, berte to, že je to science fiction, zatím to nefunguje, ale že by byla vzducholoď, která by se napustila, dostala se do stratosféry, mohla by ve své podstatě lítat nad Brnem nebo nad Jihomoravským krajem, mohla by přenášet data, mohla by zjišťovat data, mohla by poskytovat zdarma internet třeba na pásmi 5,4 GHz, které je dneska rezervovaný pro komunikaci mezi autem a infrastrukturou a myslím, že je tam dostatek místa. A tyhle věci by ve své podstatě mohly pomoct s tím, že samozřejmě to, co jsme se bavili, protože tohle není úplně science fiction, bavili jsme se se zástupci ESI, Evropské agentury pro kosmiku, jaký průmysl, a ve své podstatě oni sami o tom přemýšleli, že by ona byla schopná, ta stratosférická vzducholoď, vydržet 6 měsíců, pak by se doplnil nebo vyměnilo to médium a znova by se vrátila. Takže i tohle by se dalo. A to jsou věci, které jsou přesně o tom znova propojovat, jak akademický sektor, i ten podnikatelský. A ve své podstatě město by mělo dávat tyhle impulzy a ve své podstatě se posouvat dál. Jednou věcí, kterou jsme diskutovali a dlouhou dobu, a proto je to tady vidět, a ten obrázek je ještě škaredej schválně, protože se o tom bavili jsme 2 roky, je vytvořit takzvaný testbed, který by byl v areálu veletrhu Brnu a v jeho okolí. Dokonce na tohle jsme měli i soutěž, což bylo v rámci BESTu, což je Best Engineering Student Competition, a to evropské kolo, kdy jsme to chtěli udělat, a mohlo by to sloužit ve své podstatě, že by se ty jednotlivé technologie tam dali testovat s tím, že samozřejmě ten background by dělali zase místní univerzity a ve své podstatě by mohlo vzniknout takzvané živé science center pro smart city technologie. Takže to byl jako plán, který ještě stále je ve své podstatě v běhu. Teď díky tomu, že jste ještě studenti, tak ukážu další věc, na který projekt Nové město od září podporuje. Je to Back for Future. Týká se to sice nanotechnologií, ale se zástupci Sejteku a VUT jsme připravili projekt, který se jmenuje JRGL, což je Junior Research Group Leader. Ve své podstatě se to týká něco jak kdyby postdoku, s tím, že město Brno bude po dobu 5 let podporovat vytvoření těchto nových mladých týmů, aby vědeckých zde vznikly. Ano, tyhle se týká nanotechnologie, je to pilotní projekt. S tím, že když se budou vznikat tady tyhle nové vědecké týmy, tak jejich cílem bude, aby na začátku napsali i základní fiši o tom, jak výsledky jejich práce zkapitalizovat, což znamená přetvořit je do spin-offu. Pokud tohle by se jeden z těch podařil, tak i nám určitě, a byl by trošku třeba jako malinkatý Facebook, tak nám dlouhodobě zajistí udržitelnost těchto vědeckých center. Je to pilotní běh, který já doufám, že se následně propíše i do dalších programů, dalších jak kdyby univerzit, a je to přesně tím cílem, protože cílem není,
aby jednotliví docenti a profesoři si založili vlastní SROčka a ty studenty nahnali tam a šikanovali, ale obráceně, aby to jakoby vznikaly skutečně relevantní spin-offy, které budou mít možnost toho daného růstu. Podporujeme, město Brno podporuje i projekty, což je Small Medium Enterprises, což je SME instrument Brno, kdy podporujeme jako společnosti, které projdou tím evropským katem, kdy vlastně ten odbornou věc dělá Evropa. Jmenuje se to označení Seal of the Excellence. Podle nás, my jsme byli před třemi lety prvním nebo mezi pěti městy v celé Evropě, kteří to platili z vlastních peněz. Na základě toho, když jste získali 13%, což znamená, máte velkou pravděpodobnost, že to řešení jakoby rozšíříte po celé Evropě, tak to převzal Thatcher, dneska už to poskytuje Thatcher, tak město to poskytuje o 12%. Tady vidíte prvního člověka, ten nejdůležitější je ten vpravo, to je Honza Neumann, společnost Nenovision, který byl první, který tuhle podporu dostal, obrovský propagátor, ten zbytek, to nemusíte vidět, to tam zahmyzuje tu fotku, ale já jsem lepší neměl. A ten to získal a ve své podstatě řeší zobrazování, co se týká elektronových mikroskopů, dvou technologií dohromady a společnost, jak kdyby roste, dostal se do druhého kola a měl by pokročit jak kdyby do třetího kola, ale to ještě Evropa to třetí kolo nenachystala, takže to ještě, ten třetí krok ještě není. Ale tady je jako ukázka toho, že tohle funguje. Nevím aktuálně, jak se mu zvedl obrat, ale neuvěřitelně je to jak kdyby zajímavý. Podporujeme samozřejmě studentské soutěže, protože vy jste nezatížení, já si už si to tak moc nepamatuju, když jsem byl studentem, počal jsem muž z minulého století, se svým věkem narozen, a takže jednou z věcí je MUNIS. Tady vidíte, že jsme řešili třeba nový řešení, kde bude přesunutý nádraží a řešení 12. Tohle byl velice chytrý tým, nebo to byl ten BEST, anebo to bylo Young Architect Awards, a případně studentský Brno a podobně. Takže je to o tom, co nejvíce zapojit studenty. Důležitým projektem, který zde není uvedený a je v rámci jak kdyby těch programů Erasmus, a to je Brno International Student, kdy jsme od loňského roku nebo minulej zimní semestr pilotně zavedli tenhle projekt, který má být svým způsobem takovým benchmarkem porovnání těch jednotlivých měst, což znamená, ten projekt byl určen pro studenty Erasmu, jak přijíždějících, tak výjíždějících, aby nám porovnali to město, kde žijí, s tím naším nebo obráceně kam jeli, co tam viděli, co by mohlo ve mně, co by se mělo do toho našeho města jak kdyby přenést, a i s tím, že v budoucnosti by se mohli stát těmi ambasadory. Rádi bychom si dělali ten žebříček, protože Brno by se, nebo obecně města by se neměly porovnávat v rámci toho jednoho akvária České republiky, protože jinak nepřekročíme nikdy to sklo, ale v rámci celé Evropy minimálně bychom se měli porovnávat. Podporujeme samozřejmě zajímavé akce, které jsou, a to možná jste tady vidíte obarvený obrázek z elektronového mikroskopu, ono je to jinak černobílý, tohle jako když se podíváte, to je vybarvený barvičkami, aby to ještě i vypadalo, ale jinak takhle ve skutečnosti to nevypadá. Tak to jsou dny elektronové mikroskopy, i v letošním roce to byl druhý ročník, a jakoby podsta panu Arminu Delongovi jsme dělali křest a pojmenování jedné tramvaje. Je to třeba konference nanotechnologií, která byla jako cíleně v červenci mezinárodní ICN Plasty. Je to i podpora herního průmyslu, Game Access, je to podpora i dalších zajímavých konferencí. V rámci Smart City to není jenom o technologiích, ale je to i se o starání o ty podnikatele, které jsou, což máme něco, jak kdyby projekt Brno Aftercare, kdy jsme se potkávali v takových těch velkých aglomeracích, ať už je to Černovická terasa, ať už je to Technologický park, ať už je to kampus Bohunice, nebo ten areál Vídeňská, Heršpická.
s těmi podnikateli, univerzitami a všemi a snažili se s nimi řešit problémy, které tam mají. Jo? Protože třeba na těch černovických terasách tam je primárně jeden soukromý investor, který tam všechno naskládal, vybral peníze a pak řekl, za to může město a když něco chcete, běžte za městem. Takže ono se potom ukázalo, že to bylo správné se s těmi lidmi bavit, protože oni pak trošku obrátili. Ono je to potom všechno zkreslené. Ono je to, pokud znáte trošku Brno, tak já jsem se narodil v Bystrci. A jestli to víte, tak tam existuje obrovská čtvrť, která tam vznikla, ta se jmenuje Kamechy. To se taky developeři to krásně vybudovali. Takhle nestavili ani plánovači socialističtí v 80. letech, jak tady tohle. Ale tam ten problém je někde jinde. Oni tam nastavili nové město, nebo novou vesnici. Akorát, že nemuseli řešit infrastrukturu. Takže teď, až to nastavili, tak jim ještě řekli, jo, ale spojení tramvaje tomu vám musí zajistit město. Akorát, že spojení, prodloužení z té konečné o něco dál, když se vemete o několik metrů, bude stát by miliardy to město. Takže to tady je krásná ukázka toho, že pokud se má něco nového budovat, tak se musí myslet na všechny aspekty. A pokud pojedete dolů tou křižovatkou nebo z druhé strany, tak to je hrdlo ucpaný. No samozřejmě, když tam vystavíte nové město na tomhle a on se žádný investor se na tom nepodílí, tak je to jako kdyby špatně. Takže to je jeden ten příklad a to je asi to stejný, že se sice rozhodlo se udělat někde průmyslovou zónu, ale tam není moc bydlení, takže plno lidí je podle dat, kterých máme, jezdí z jednoho konce Brna na druhej a pak se divíme, že je to ucpaný. A to je, možná bychom si mohli říct, že je to i problém těch kampusů, protože já jsem byl zabrečel, když jsem viděl, když jsme byli v Lipsku, tak Lipsko, dovolím si takový exkurs, je taky bývalé postkomunistické město. V 90. letech, nebo možná to ještě uvedu tak, že Brno mělo tu obrovskou výhodu a na druhou stranu obrovskou nevýhodu, že v životě nezažilo krizi. Vždycky se mělo dobře. Tak Lipsko tu krizi v 90. letech zažilo. V 90. letech mělo úbytek 250 tisíc obyvatel, 45 tisíc volných bytových jednotek a ve své podstatě vypadalo, že bude vymírat. Byly tam prázdné paneláky a tohle. A to město to neuvěřitelně nakoplo. A dneska už se dostali na ty stejné čísla, dostali tam společnosti s vyšší přidanou hodnotou, ale proč o tom mluvím? Měli tam v centru města, měli pozůstatek jak kdyby kostela, který na základě toho byl odsvěcen a tam vznikl univerzitní kampus v centru města, který zůstala ta fasáda, vypadá sice jako kostel, ale není tam, ale je v centru města. My máme dva kampusy na různých a teď asi dobře víte, pokud máte nějakou část, třeba musíte jet 12 na tu jednu stranu, takže je to velice nemoc úplně friendly. Teď možná natknu některý hráče, protože kromě toho, že město Brno je, co se týká té vědy vysoko, tak třeba v kosmickém průmyslu je tady zaměstnáno více jak 500 lidí v navazujících společnostech, tak i v rámci hráčského průmyslu jich zde máme 400 a více. Vznikly zde takové hry jako Mafie a podobně, já teda nejsem hráč, anebo třeba tady je vidět Shadowgun Legends od společnosti nejmenované, ať nedělám reklamu, ale v rámci téhle společnosti jsme se domluvili na tom, že testujeme product placement, takže pokud to někdo hrajete, tak si dojděte na náměstí, které se jmenuje Brno. Jo? Takže tady vidíte, že i v té hře existuje náměstí Brno. Původně byl název, že by se to jmenovalo PAP. A víte někdo, co ta zkratka znamená? Tak já vás nebudu napínat. Prague under Brno. Tímto se všem Pražákům samozřejmě hluboce omlouvám. A kromě toho, že řešíme ten product placement, tak jsme byli na neuvěřitelné akci, že je potřeba, se potýkáme s nedostatkem talentu jako ve městě Brně, co se týká IT sektoru, gamingu a podobně, tak je potřeba řešit rozumně talent attraction management, což znamená,
ukázat budoucím případně zaměstnancům, ať už studentům, nebo pro ve své podstatě novým zaměstnancům těchto společností, že Brno je zajímavý, že Brno je dobrý, protože ono, sice jsme v mnoha žebříčkách, ale ono to někdy pak vypadá velice zajímavě, když sem přijedou investoři z Ameriky a teď se s nima bavíte, vemete jim na Jakubský náměstí, ono je srpen, ono je tam dost lidí, oni jsou z toho vyřízení, oni si myslí, že tady žijeme asi na stromech. Pak jim řeknete jako jednu věc, že tady máme jednu specialitu, což je bar which doesn't exist, to taky jako je. Pak když tam vendete a oni vám řeknou, že je plná, tak oni říkají, to je nonsense, bar, který neexistuje, je plný, no to není možný. Ale takhle tyhle věci jsou, takže je potřeba ty lidi sem tahat a to je i ta věc toho, jak kdyby toho smart city, jako mít zde dostatek talentu, snažit se to podporovat ve své podstatě, podporovat co nejvíce studentů zde mít. Ano, získali jsme v loňském roce žebříček 4. Students Friendly City v rámci světa, ale v tomhle je potřeba pokračovat a ve své podstatě jít, protože to, co dělá skutečně z města tu dynamickou stránku, jste vy studenti, protože já už potom budu vás za chvíli potřebovat, takže budu v důchodě. Doporučení, které bych vám na základě dal, ať se můžeme začít diskutovat a není to takhle, že jsem tady nový kazatel, který potřebuje kázat a dlouho se nevykecal, tak možná jedna z těch věcí, která je, a je to jako obecně, což já si myslím, já vím, že by to úplně nezměníte, je, že i ta národní úroveň by měla nastavovat podmínky, ne restrikce, ale podmínky. My od nich nepotřebujeme, aby nám někdo posílal, nebo města nepotřebuje, aby jim posílal, udělejte tady strategii, udělejte tenhle dokument, k ničemu. To stejně to se udělá, to se položí, na to se práší a nikoho to nezajímá. To je jak v té pohádce. Bádejte, hlavně když máme od vás klid, jo. Takže to asi jako takhle asi nemůže jakoby fungovat. Takže spíše o to, aby nastavovali a přenášeli ty jakoby věci z toho zahraničí, ať už je to PPP projekty, ať už je to třeba nový nástroj jakoby zadávání veřejných zakázek, což znamená třeba Innovation Public Procurement, což znamená, když něco není nově vynalezeno, takže bychom si to jak kdyby objednali a pak to mohli bez problému rozšířit na celé městy. Ať už jsou to podmínky té celé energetiky. Primátorka Barcelony říkala, že stejně budoucnost bude, že by města měla mít větší roli a větší odpovědnost o tom rozhodovat, protože jsou efektivnější. Ona naštěstí není ta, která ta separatistka, která by, protože Barcelona je v Katalánsku, která by se chtěla jak kdyby odtrhnout, ale říkala to o tom, že tohle je budoucnost města podle studie, která jste určitě znáte, ale ono, ty čísla se různě interpretují OSN, tak v roce 2050 by mělo žít skoro 70% celosvětového obyvatelstva ve městech. Takže ta role a ty podmínky budou velice zajímavé. Co určitě by pomohlo obecně k šíření těch dobrých a špatných zkušeností, hlavně těch špatných, je o tom, aby ty lidé neseděli v těch kancelářích, aby neříkali, že něco nende, ale ve své podstatě i ta podpora takzvaných, já to nazývám hospitací, což znamená, že gesční politik a několik úředníků by vyjelo třeba na stáž do jiného města, které řeší podobné problémy na týden nebo na 14 dní, když tam pojedou na 2-3 dny na konferenci. Tak pokud už jste na nějaké konferenci byli, tak víte, jak to funguje. První den přijedete, jdete na pivo, další den je ta konference hotová a třetí den se léčíte z kocoviny. Jo, takže z toho asi nic nevyřešíte. Takhle to jako je. Nemalujte si ho, takže tam má cenu jet na delší dobu a skutečně, aby se potkali, aby si ty věci ošahali. My jsme se to snažili tady udělat, no, že jsme první takovou cestu udělali. Vzali jsme z dopravního podniku autobus, což je velká troufalost. Naplnili jsme ho úředníkama, zástupci studentů a některých univerzit a jeli jsme na první takovou cestu do té Vídně, do toho Aspernu, což je to bývalé letiště, jak to dělají. Velice zajímavá. Druhou cestu bylo do Grazu, což je Štýrský Hradec. A to je hrozně podobné město Brnu. Úplně podobně. A to jste viděli, já to teď nemyslím zle, že některá dáma už na tom úřadě sedí mnoho let. Když jste řekli o tom, že jste se dočetli, že existuje třeba tady takovýhle projekt, jak by mohla něco fungovat, ať
si ju nespojíte, anebo ať mě, po mně zítra nehodí hodně tlustým popelníkem, tak potom říkala, že to je neuvěřitelný, protože ona ve své podstatě, když tam byla, teď slyšela ten názor a mohla si v uvozovkách jakoby na ty věci šáhnout, tak je to něco jiného, než když to dostane jak kdyby vytištěný nebo nějaký článek a přijde si, jo, tam to jde, ale u nás to nejde. Ono to ve své podstatě jde, takže ono je to potřeba jenom jako chtít. A podobně jsme byli v tom Lipsku, kde teda jako co se týká jako rekonstrukce brownfieldu a těchto podmínek nebo oživení řek je úžasný. Pak je to samozřejmě řešit referenční jak kdyby projekty a snažit se ve své podstatě vytvořit síť měst, které chtějí spolupracovat. Jako já si myslím, když se společnosti jsou schopni domluvit, aby podali nabídku nějakému městu, a tak ty města by stejně se měly schopni domluvit, že když řeší o podobný problém nebo chtějí něco nakoupit, tak jakoby z úspory z rozsahu by mohli to stejný udělat. Nastavit, dát a nastavit si ty podmínky a jít doproti tomu, jo? Protože vždycky je to ten boj. Ta společnost chce vydělat a my bychom měli se snažit co nejvíce ušetřit a jak říkají Izraelci, obě strany by ve finále měly být spokojeny. A je to samozřejmě i o tom nebát se těch evropských projektů. Ano, já samozřejmě můžu říct, že jsou projekty, které jsou hrozně administrativně náročné, ať je to Interreg, ať je to Urbact, jo. Tam z toho projektu moc nezískáte, leda, že se chcete stát písařem, jo. Takže to jako jo, ale jako třeba takový Horizon 2020 je přece jenom už o něčem jiným. Má to svoje věci, ale to jsou záležitosti, které se dají posunout. Je to vždycky o tom, jak je se skládány samozřejmě to konzorcium. My si to idealizujeme, protože třeba takový Morgenstern nebo něco jiného nefunguje úplně dobře, ale má cenu iž jenom kvůli tomu, že ty města se můžou potkávat a že se dají ty věci zjistit. Určitě je to zajímavé. Asi vám nepřekvapím, že sice Glasgow je lighthouseové město nebo jakový to majákový město, ke kterému bychom jako měli zhlížet, to je ten název. Ale ono, i když si vezmete samou podstatu majáku, tak někdy je, ten maják označuje, že bychom se to mohli vyhnout. Že? Takže ono to je aj trochu i v tom Glasgow, kdy oni tam mají projekt, že chtějí mít centrální vytápění a chtějí používat horkou páru. Takže my už v Brně jsme o hodně dál, my z horké páry jdeme na horkou vodu, protože horká pára má velké ztráty a podobně. Jo. Takže i tohle je jako ne úplně dotažený, jak kdyby dokonce, ale jsou to ty jednotlivé záležitosti. A pak je to samozřejmě o tom vytvořit nějaký dashboard, platformu, kde ty města by si sami sdíleli ty zkušenosti, které mají. Což znamená i na ty společnosti, jak je která společnost krásně, jak to říct, velice slušně obtočila a podobně, co narazili, čemu se vyhnout a podobně. Tohle by určitě bylo ano, všude jsou takový ty suprový tabulky, anebo v rámci projektu existují, ale pak zjistíte, že to je confidential, nebo jenom, že to je pro ty členy toho projektu, což není dobrý. A to je asi, bych to řekl, já to takhle pokročím, z mé strany všechno, tady vidíte záběr na Hvězdárnu a Planetárium, a pokud to nevíte, tak nově se nám podařilo umístit expozici, že ten Full Dome Festival je vlastně, nebo jakoby ten, to Planetárium je ve 3D. Tímhle, jestli jsem to stihl snad akorát, mluvil jsem sem tam jako kulomet, přeskakoval jsem, tímhle se vám hrozně omlouvám za to, že jsem se snažil dělat vtipy, chtěl jsem být trošku trapnej. Takže teď je prostor pro vás, abyste se mě na cokoliv zeptali, a já vám na cokoliv odpovím. Já se omlouvám.
100%, hrozně se vám omlouvám, na to jsem úplně zapomněl. Kromě toho, že by to mělo být kombinovaný, že kromě, že by tam měly být služby, bydlení a práce, tak samozřejmě by to neměla být žádná věková segregace a naopak by se mělo snažit i v rámci toho, co nejvíce těch věkových skupin dá dohromady. Dokonce s jednou věcí, která v rámci nové soutěže MUNIS bude řešena, je ve své podstatě sdílené bydlení velkých bytů studentů a seniorů, kteří si můžou vzájemně předat svoje zkušenosti a tohle zkusit jak kdyby nastavit. Takže je to o tom, ne vytvořit to, co je bývalý v 90. letech nový satelity, protože to nefunguje, protože to postupně je, jak kdyby stárne, ono se tam něco vymění. Ale naopak to zkombinovat, což znamená, z mého pohledu město už by nemělo nic prodávat. Jo, protože jestli chcete dlouhodobě ovlivňovat jakoby dění ve městě, tak by si ty věci mělo nechat. A ve své podstatě díky tomu, že by tam vznikla výstavba a byty, tak by mohlo to, co třeba funguje ve Vídni, oni tomu, my tady tomu říkáme to pejorativně sociální bydlení, ale to opusme. Podporované bydlení, nájemní bydlení a různou úroveň, co znamená i různou kvalitu toho bydlení, což znamená, někde bude velkometrážní byt, budou tam, já nevím, teď dám příklad baterie Villeroy Bosch, klika bude zlatá, ona tam dlouho nevydrží, ale bude zlatá třeba, ale pak budou další byty, které budou podle toho odstupňovány a ve své podstatě bude tam, ono to vypadá jako sociální inženýrství, ale ono to úplně špatně není, protože mělo by být promíchány ty věkové kategorie, jinak z toho ve své podstatě děláme věkový géta. A ještě jednu věcí, teda, když jsem odbočil, jsem napomněl říct, já si myslím, že budoucnost, protože vy jste tady jako z Filozofické fakulty a máte tady i knihovny, já si myslím, že budoucnosti díky tomu, co je, tak my máme jako Česká republika vůbec nejvíc veřejných knihoven snad na světě, v Americe radši ani nelze porovnávat. A já si myslím, že ta budoucnost v tom je potřeba, aby ty knihovny našly novou náplň, může to být i částečně ta elektronizace, ale částečně to bude, může být i místo, co jsme se bavili, něco pro takovou open science, což znamená otevřenou vědu i pro ty lidi, kteří jako nemají to vzdělání, ale mají tu chuť se do toho zapojit. Nemusí k tomu něco dotáhnout a tohle by mohlo být místo, kde my se mohli potkat, o tom se pobavit, přijít z nápady. Tohle by třeba, jenom dávám nápad, že jste tady na půdě, já jsem takový snílek, takže já, když budeme spolu sedět, tak vymyslím plno věcí. Jo, ale tohle je třeba jedna z věcí, která by byla zajímavá. Tak a pojďte ještě další dotaz, ať můžete jít na pivo, no, ať se teda... Je to, je k tomu hodně nástrojů, pokud bychom se chtěli o tom bavit, tak je to ve své podstatě nastavení těch podmínek, co jsem říkal, a je to běh na dlouhou trať. A pokud je my, a teď to řeknu, jakoby potažmo město, potažmo městská část, která zprovede ten bytový fond, tam nebude mít byty, což třeba je případ Bohunic, jo? Tam jako kromě DPSky neexistuje žádný na výjimky veřejný byt, tak to nejste schopni ovlivňovat leda, nastavit podmínky takové, že bude existovat podporované bydlení, které bude formou voucheru, což znamená, že se bude tomu nájemci nebo tomu pronajímateli platit nájem a ten zbytek se oproti tomu, jak kdyby doplatí, pak tyhle nástroje jsou, je potřeba je vyzkoušet a tímhle jakoby stylem jak kdyby postupovat, ale je to skutečně od nastavení toho, co chceme a je to ve své podstatě na začátek, protože ono to je většinou ode zdi ke zdi, tady bylo by ideální tu kontinuitu nechat.
Já totiž, já se omlouvám, paradoxně já mluvím o smart city a když slyším, že je něco smart, tak mi už z toho rostou vlasy, jo, takže a naštěstí já v pátek zítra se jdu stříhat, tak to ještě vydržím, jo, ale ono je to všechno je smart a nothing is dump, jo, to asi všichni víte, ale já už to, jak z něčeho se stane smart city, tak ten takový ten label, všichni ví, všichni mluví o smart city, ale málo kdo ví, co to je, no, takže ono to asi tak je, jak kdyby je, což se za to omlouvám, ale je to o tom, jakoby rozumně si říct a nastavit ty mantiny, což v rámci té vize jsou a ve své podstatě jenom začít řešit ty jednotlivé nástroje, si říct, ano, skutečně tohle je zajímavé. My musíme mít i dostatek prostor pro lidi, kteří vy tady dostudujete, nejste všichni Brňáci a chtěli byste tady zůstat, my vás potřebujeme, společnosti vás potřebuje, nebo univerzita vás potřebuje, i pro vás musí být zajištěny startující věci. A ve své podstatě v Brně dám jenom paradox k toho, co najdete na datovém portálu, jak lidé vnímají město Brno a kvalitu jeho života. Brňáci sami o sobě hodnotí město Brno, jakože je jako kvalitní na život, jako berte to, že je to sociologický výzkum a je to jako kategorie od 1 do 10, tak to vyšlo na 76%. Když jsme se ptali lidí, což jsou studenti a lidé, kteří přijíždějí sem ze zahraničí, tak to procento je o 20 víc, takže 96. Takže buďte rádi město Brno, já jsem propagátor, je úžasný a kdekoliv jsou, tak řeknu, že ve městě Brně je nejlepší hromadná doprava, která je na světě a máme jeden úžasný unikát, kdo nikdo nemá a to jsou noční rozjezdy. Ono, aspoň se nemusíme potácet domů pěšky, takže to je zajímavé. Ještě další dotaz? Já si myslím, že to je právě obráceně. My jsme se bavili, jenom vzpomenu si, a je to takový trošku, jako už jsem říkal Aldo Demur, jakoby jak ty Afričani, jo? Jako, nemají tam elektriku, nemají tam světlo, jdou do Evropy a když si chcou zjistit informace, tak k tomu mají mobilní telefon. Já jsem se ho zapomněl zeptat, kde ho dobíjí, jo, ale je to asi tak podobně, je to právě v obráceně. Jo, než čekat, taky je potřeba, ve své podstatě ta elektronizace by z mého pohledu neměl být žádný velký bratr, proto jsem říkal, je vždycky potřeba najít tu rovinu toho, co je. Určitě nemít kamery na každém místě, protože v Číně už existuje algoritmus, jak vás budou po Pekingu jak kdyby sledovat, protože podle toho máte, ať už je to chůze, ať už je to obličeje a další věci, máte několik prvků, které jsou identické. A pokud máte několik kamer a něco, existuje algoritmus, takže velký bratr je. To je potřeba se z tohohle najít tu rovinu, co je, ale ta digitalizace zjednodušuje ten jak kdyby život. Jako nemusíte chodit na ten úřad, jak jsem třeba byl jednou, já si dovolím takový menší vtip, protože já se jmenuji Kacer, takže jsem šel jednou takhle na ten úřad, tam seděla, vystál jsem si do frontu, seděla tam taková ta korpulentní dáma, když jsem přišel na řadu, tak jsem jí říkal, něco potřebu, jak se jmenujete? Kam Jaroslav Kacer. A ona jsem se jak zamyslela, nechtěla ukázat jakoby tu její inteligenci a říká, píšete se česky nebo německy? Já jsem mi říkal, já se píšu Kacer bez háčku. A ona se mi zeptala, a kde ten háček nemá být? Takže toto se skutečně stalo, to jsem si nevymyslel, takže abych vás ochránil o to, proto možná je ta digitalizace. To je kecka, jsem slyšel, no dobrý. To se skutečně stalo, vykládal jsem to, když jsem byl na jedné debatě i panu Moravcovi, který ztratil glanc a řechtal se jak něco. Ale i tohle se stává i v lepších rodinách. Můžu se ještě zeptat na jednu věc? Ano. Vy tady představil skvělou učitelně,
Ostravice, Brněnska. Tak mě by zajímalo, jak ta vize, kterou byste nějak nastavil a už se stává do skutečnosti, jakou má kontinuitu v kontextu teda politiky, která se mění, tím, jak se mění lidé, kteří sedí na patřičných místech, protože mě ten celkový projekt připadá natolik důležitý a kontinuální. Jak to máte zajištěno jako lidé, kteří podporují tuhletu myšlenku, aby na té radice seděli teda nebo vás? Na nějaký mezičas, než se tam vrátíte. Ne, tak nevím, jestli se... ...pokračovat a třeba ten Horizon projekt, jestli je to teda projekt radnice, jak se tohleto vlastně řeší, protože to jsou dlouhodobé věci. Tak plno věcí asi nechci říct, že nejde zastavit, ale třeba ten Horizon asi z toho by byla mezinárodní ostuda. Co se týká toho, já jsem od 21. června 2016, takže 2 roky jsem jim někomu zahříval židli, ekonomimu, ale je to tak, že co je problém hlavně České republiky, je to, že neexistuje ta kontinuita. Nastavili jsme ten proces pro tu strategii, který byl schválen zastupitelstvem v roce 2017 a vznikl něco, jak kdyby ten městský ekosystém, kde prostě je mnoho subjektů, mnoho lidí, kteří v tom fungují a můj předpoklad je, akorát může být třeba mylný, i proto jsme to i nastavovali, že tyhle věci budou pokračovat dále díky tomu, že v tom je tolik institucí, je tolik lidí, kteří si to pokračování a té nastavené cestě bude snažit jak kdyby vyhovět. Že budou existovat tlaky různý, tomu věřím, ale já doufám, že už budeme nějak dospělá společnost a že se třeba i dočkáme změny. Já se omlouvám, ale já když jsem nedávno slyšel v rádiu tu sprostou osobu z toho Hradu, já to neumím rozchodit, takže se dočkáme i možná toho lafetního obřadu. Cílem bylo, nabízeli jsme to, a řeknu to, jak té Bratislavě, nabízeli jsme to Praze i v celku Ostravě, aby se k tomu připojili, protože co už je někde vymyšlený, jako samozřejmě musí se ty věci třeba přeprogramovat na jiné záležitosti, musí se naprogramovat API na jiné rozlišení, protože když třeba si vezmete tu šalinkártu, tak mi tady funguje nějaký Cordis, my jsme museli zaplatit... Ne, jak to říct slušně, neřekli vyděračské poplatky Českým drahám, aby to fungovalo, ale ono je to samozřejmě za nějakou technologii v uvozovkách, ale v Brně, když si to vezmete, tak to celé samotné řešení stálo promile toho, ještě méně jak promile toho, co to když stálo v Praze. A to o tom to je, my máme, co jsem neřekl, v rámci třeba té elektronické šalinkártě jsme se striktně drželi toho procesu modularity, takže my máme 8 rozdílných dodavatelů. Jeden dělal e-shop, jeden má platební bránu, jeden má zúčtovací centrum a další záležitosti. Jeden jsme řešili jako čtečky bankovních karet, jo, který jsou a tyhle záležitosti, což ve své podstatě vede k tomu, že nejsme závislí na jednom dodavateli. Když se nande jiná technologie, která je třeba levnější platební brána, vysoutěží se nová platební brána, je tam ta klauzule toho, těhle věci. A tohle je know-how, který si myslím, že je na předání dál. Jako samozřejmě existují tam určitý licenční podmínky, ale není to o tom, když už jedno město to vyvine, to předat dál. Jo? A ve své podstatě i ta elektronizace nakonec, kdyby se přidalo víc měst, rozdělili by se náklady i pro ty další moduly, tak by mohla pokračovat i dále. A nakonec by byl zelektronizovaný stát, který by to nechtěl, ale nakonec by to chtěl. Že když vám odpovím na ty elektronické volby, to všichni o tom mluví, ale nikdo to ve své podstatě nechce. Jako, ono je ideální, když chodí určitý procento lidí k volbám a mají to na to cílit. Jo, takže já bych byl všemi 10 pro, aby byly elektronické volby, protože pak je to
je to počasí, není to počasí. Druhý kolo senátních voleb, kdy zjistíte, že přišlo 12 000 lidí, tak je to tristní. Jak vidíte, já už jsem vás tak utahal, kazatelka Cerno. KK, já vám moc krát děkuju. Bylo mě ctí a národní svátek.